Vzpomínkové akty na události dne 17. listopadu v letech 1938 a 1989 se konaly na několika místech v centru Prahy. Na Václavském náměstí vzpomínal i spolek Publicum Commodum. A my se zabýváme především historickými událostmi, které ovlivňují a ovlivnily na naši zemi, to znamená především druhý a třetí odboj, což je rok 1938 až 45 a 48 až 89. Vizí spolku je předávání informací mladé generaci, která má minimální povědomí o novodobých dějinách. Spolek Publicum Commodum vydává knihy, točí informativní spoty a pořádá pro mládež besedy. My děláme programy, které jsou tematické, jako například teď v lednu holokaustu, kde promítáme filmy, případně dokumenty a většinou z historiky, jako například Pavel Žáček, který přijde, nebo ty, kteří se zabývají daným obdobím, tak dětem vyprávíme, co bylo, co se může stát, ale zejména demokracie, kterou máme, že není zadarmo. Spolek Publicum Commodum podporuje městská část Praha 1. Její představitelé se zúčastňují i většiny vzpomínkových nebo vzdělávacích akcí. Pracujeme dlouhodobě, protože myšlenky, které má současné vedení městské části Praha 1, to jest vypořádání se s totalitními myšlenkami a to, co vlastně má ve svém náplni činnosti Publicum Commodum, se naprosto shoduje a není to jenom o akcích 17. listopadu, jsou to akce vzdělávací z mládeží. Jedním z cílů spolku Publicum Commodum je ukázat těm, kteří totalitní režim nezažili, že demokracie není automatická. Jaroslav Brousil, Televize Praha.